Takže čus, já jsem Škup, vítám vás u dalšího videa. Ano, právě se nacházíme ve Fortniteu a to z jednoho prostého důvodu. A to, že jsme s Koťasem chtěli dát Phasmophobii ve VR-ku, ale bohužel jsem se to snažil 2 hodiny rozchodit, ale asi jsem... No, radši to nebudu říkat. To je inside story, to si povíme někdy jindy. Kdyby si mě chtěl podpořit, tak si dej do support e-creator code Scopy DC. Takže lidi, dneska si teda zahrajem Fortnite, už jsem to párkrát říkal, ale dneska to bude malinko speciální a to, že si dáme challenge, že se nesmí stavit a ne, vůbec ne z toho důvodu, že to neumím, ale protože to bude sranda. Takže kdo něco postaví, tak bude muset plnit trest, který diváci napíšou do komentáře. Takže si teď rozkliknete ty komentáře a napište ten trest ještě předtím, než někdo prohraje, protože kdyby ten trest byl cílený, tak je to trošku nefér, co myslíte? Já bych věděl, co by dávali. Půjč jeepa M-kovi a půjč ho na letiště. takže nesmím stavět, což je easy, kam. Jak se to hraje, jak se střílí, jak oni tady nějak skáčou, jsem koukal a ze vzduchu střílej. Je to dobrý? Nějaký jakoby rady? Vůbec nevím, jak se to hraje. Uhybáš tím střelám, jakoby, aby tě nemusí... Jo, takže ti to jako nezlepšuje nějaký míření nebo tak. Kámo, já už jsem v autobuse. Takže, jako rozbíjí auta... Hej, tamhle někdo letí, Je tady moc lidí, sem skáče, já jdu na jeřáb, jo? Ne! Škopy, počkej mě, budem spolu. Kde seš? Dobře, letím za tebou. Tak jdem na jeřáb! Dobře. Ne, ono mě to vyplu na tom jeřábu, ale je tady čestka, kámo. Já už jsem zabal frajera. Hej, já mám energiťáky, to jsou určitě bomby. Já mám si říct, že mě to nenačetlo tam. To jsou bomby, jo. Jsme mimo zónu. Já jsem v zóně. Tady něco vin... Můžu do vody? Můžu skočit do vody z toho jeřábu? A ten člun se dá řídit? Já chci jezdit člunem. Kde? Já ho zabiju, kde? No, u mě. Hej, já tady, je tady týpek u mě! Já to neumím, mám skákat nebo co mám dělat? LOL, já ho sundal, co si mám dělat? Zabij ho! Oh, nějaká fialová zbraň, kámo. Máš tam ještě nějakou? Nic jinýho, ale můžu ti dát něco, já mám brokovnici modrou, žlutou, zelenou pistolku. Tady. Jo, a jak to dropnu? Na Ičku mám inventář, na tady máš tu a tohle, já s tím stejně neumím. A tyhle nerdžáky chceš taky? K čemu jsou? Kurde, já už jsem skoro něco postavila, my si nemáme, jo dobrý, ne. Můžu si vzít ten člun? Jo, pojď tady jsou skoro, já už jsem něco skoro postavila, ty vole. Pojď tady. Co děláš? Já nevím. Na? Já mám tohle. Co mám vzít? No, ne, vypisujte, co jsem ti dal. No. Já ještě hodím o tom ty boty, které budou. A tahle zbraň je dobrá, co mám, nebo ne? Mám 100. A tahle zbraň je dobrá, nebo? Ok. Hej, tady něco je, tady je granát nějaký. Je tady ještě jeden frér, ty vole. Kde je? Hej, někdo nastartoval. Dělej, jeď! A kde mám? Kam mám jest? Jak z toho vystoupím? Ečkem. Kde? Tebe, dostal, kámo. Já něco sebral. Hej, a co je tohle? Tady je nějaká ta? Hej, já tady slyším čestku. Tady na tom za... Hej, co se děje? Pomoc, kdo tady staví? Come on, já. Takže Koťas postavil. Jakoby zachránil jsi mi asi život, ale postavil si, takže diváci můžete vymýšlet, nebo vlastně byste ho už měli vymyslet. Mám ti dát revive, nebo co mám dělat? Můžu si vzít ten poťák? Mně už to došlo. Můžeš. No, už ho tam nemám. Hej, tady je týpek dole, jde dovnitř. Je ve spodku, jdu mu dozad. Pomoc. Sundal jsem ho. Tak, nemám životy. Tak se naber. Dám si tohle 100.
Dej, kde seš, tak pojď sem ke mně. Já jsem tady, já jsem tady. Zavřu. Když si ty malé pevní. Hej, neměli bychom pak taky někdy do té zóny? Na, tady máš. Pohoda. Nice. Několik. Nemůžu mít tu ještěrku, kámo. Ne, ne, ne. Tak to je drapný. Sedej. Musíme najít ty medkity. Tak je táčko, ne? Ty už jsi stavěl, ne? Tak můžeš nám stavět. To je fakt. Hej, zóna, zóna, zóna! Jeď! To nejede, kámo, to není jeep. Já chci na tu, tamhle někdo stavěl u té lanovky. Hej, a ono nás to asi, ono to dělá bordel, ty auta celkem, ne? Ano, oni ze zadu střílej. Ze zóny? Stavět, ty vole. No už můžeš, teď už je to jedno, kámo. Ty už můžeš. Já nemám motor. Kde, kde, kde? Tady. Ty, jak jsi to označil? A on staví, kámo, to je amatér, vole, nejde challenge. Je mrtvej? Je to sniperka, je to sniperka, já pro ní jdu. Já mám sniperku, mám druhou. On to zvládnul. Tak to je dobrý, až to přebiju, nepřijdu on náboje, ne? kde bydlíš? Já jsem tak, jestli vůbec nějaký, že jo? Co tady teda? Tamhle je nějaká koule levitující ve vzduchu. Ano, ano, to je zero point. To je nulový. To je z toho příběhu, jak tam skočil ano, ten týpeček? Ano. Hej, tamhle někdo plave, ne? Tam jsou nějaký odrazy. To jsou ryby. Tam můžeš ani toho rybařit, by the way. Fakt? Jo, můžeš to rybařit. Já to neumím, já jsem tady žádný takovýhle věci, nebyly auta, nic. Byly tady snad 4 zbraně, kámo, brokovnice, sniperka a 2 prostě rychlopalný. A pistole, nic jiného tady nebylo. Jezdící nebo pro nás? A co ten, nemůže mít vyrejdi ten žlutý barák, mi se líbí. Hej, můžu něco dělat nebo ne? Odsaď. Ten co staví, dostal hita. Ale čekal jsem, že budou stavit větší bomby ty lidi. Jeden nok. A jeden vidím pravo, jak tam stojí na místě. Jako nikdy jsem to nevyhrál tu hru. To se přiznám. Ne. Možná jednou, ještě nějakou náhodou. Jakoby dostal jsem se párkrát třeba takových těchto 5, ale nikdy jsem to nevyhrál. Dobrá taktika je být za nějakýma objektama, že musím postavit aspoň. Tak já jdu za strom. Je to dobrý objektiv. Aha. Hej, já jim dávám damage na dálku. Hej, je ve vodě, je na close tady týpek. Ho, já dostávám jak svině. Pomoc. A ten vzadu je megalou. Já jsem taky megalou. Hej, tady jde týpek ze zádu. Napravo týpek ze zádu, já ho nemůžu trefit. Já jdu k němu blíž, kámo. Já tam hodím granát. Chytej, papkej to. Dostávám jak svině. On je s náma, koukej na něho. Pomoc. Čau, Emko. To už tak skončilo. A proč? Report player, ne? Ten do mě zabil, kámo, to byl cheater. Na to si dám vodu. To Emko skvěle se stříhal. Hej, už odjíždí autobus, pojďte nastoupit. Emko neletí. Dělej, rychlejš. Kam teď? Zase do otazníku, OK. Hej, nebude tam hodně lidí, když je od toho ten bus kousek? A jsou tady ještě Tilted Towers vůbec? Hej, jsou tady vůbec ještě Tilted Towers? Jo, jsou tu Salty Towers. Aha, to je stejný jakoby, ne? Nebo ne? Ale v Tilted Towers se vždycky nejvíc fajtilo. Kam mám jít, můžu? Já jdu na ten hotel. Já jdu tady na ten hlavní barák. No to je hotel! A dost, tak já jdu na ten vedlejší barák. Tam budou stejně lepší věci, než na tom hotel. Pomoc! Pomoc, jsou tady! Na terase, tady, ještě taky. Ho! Ano. Na tady máš miničko. Mám bomby z bombashop.cz. Tak co je, jsi dole, typku? No vole. Tak co je? Hej, já jsem dole.
A oni vezmou moji kartičku a revivnou mě v té stanici? No, jo. Tak jo. Nevadí, hrajem dál. Nevadí. Tuhle hru hodnotím, jakože je špatná. Kam jdem? Kam teď jdem? Ok. Chci sem. What the fuck? Vole, tak to si vybral zrovna první. Dobře, jiný pik. Tak jdem tam, no. Tak jdem tady do toho města, co je předtím. Ty smutnej nebudeš. Pleasant Park, a teď bude lidi jak kreti. Dobře, tak jdem do lesa, jo? Když se dnes spíš boj bát, můžeš do lesa, nebo tak to říct. Hej, může mi někdo říct, proč v tom oceánu je místo? Jeden, dva, tam letí. Tady vidím frajera jedno. Já tam vidím dva. A tam vidím dalšího. Mám level 2. Já někam padám, já chci rybařit. Tady je česta, kámo, tady to přistanu, to je dobrý místo. Frér po mě střílí. A ten rybářský prut musím někde sebrat? Yes. Poťáček, kde jsou? Mám ho označený. To mám označený jako Danger. To jsou boti. Fakt? Jo. Jdu na ně, ukáž, kde jsou? Lítají boti. Bali? Je, označ. Jdu. Už není. Tak co je? A to jsou fakt jako boti? Někteří ne. Ty debilku. Promiň, Valerie. Pojď sem, mám stříkátko. Tak pojď sem. Já jsem tu taky, počkej mi. Počkej. Tak co děláš? Dej bomba z bombashop.cz. Hej, to chci, jo, to mám. To už mám tohle. Takže co teď budem dělat? Ta zóna je asi nějak daleko, ne celkem? Ta zóna je dost daleko. Takže cílem je teď najít člun nebo auto? Mám čestku, mám ty bomby zase. Mám zase bomby. No, nemůžu se nějak boostnout nebo něco? Ne. Aha. To nezakázal. A kurva, ne, asi. Zajedou mě. Oni mi zajedou. A tak kdybyste počkali na nás. Hej, Koťa, co budem dělat? Zabijím. Kde jsou? No tam. Tak pojď ke mně, kámo, ať tě můžu zvednout, já to sám nedám, more. Ke mně. Běžej sem. Co mám dělat? Karta! Tak ty vole, vy zase pochcípáte, kámo, ta hra mě nebaví. A co máme dělat, když on mě stavu? Vy jste chtěli jít nějaký challenge, tak prostě. Jak to, že? A proč jsme se nedrželi u sebe? Protože jsi byl někde v prdeli. Ale já jsem nebyl jedinej a neřvi na mě. To se tak. Battle Bus. Otazníky, OK. Jenom mi řekněte, kdy mám vyskočit. Teď. Voda. Protect Valinka. A chceš poťák? Počkej, poťák, na. Voda. Můžu jít s autem? Počkej na mě! Ženská řídí. Já, yeah, sorry. Lol. Počkejte, já chci nějaký věci si ještě tady nalutit. Kam ten výtah nikam nevede, WTF? Kam vede nahoru? A nevede. A někdo postavil, kdo to byl? Ne! Já jsem tam v tom viděl ten joke, ale... Prostě Fortnite bez stavění není Fortnite, ale PUBG, vole. Hej, je knocked! Sundal jsem ho! Já jsem chtěl postavit ještě, že nemám materiály, ty vole. Au. Dostal. Tenhle dostává Richta. Kde je? A proč se tam objevují ty dřevěný, ty vole? Kdo tam staví tu chalupu? Tady bude ještě jeden. Kde to je? Jdem do zóny. A když jsme v zóně, ne? No musíme. A oni už jsou všichni mrtví? Ještě jeden z nich přežil, no. Tam je. Já ho vidím, kámo, čum ten dostane. Kde je? Vylez, ty vole, hajzle. On možná bude stranej, podle mě. Jo, tam je. Vidíš ho. Za 105, kámo, ty vole, to není možný! Kámo, škopi tenhle American Sniper. Kámo, vystřelil jsem... Tady je auto někde? Ano, to je naše. Jo, dobrý.
Jedem! Nastupujem, dělejte, jdeme, letíme. Jo, tohle je dobrý Lexus, to? To bude mega dobře. A ještě Lambo. Jo, a Lambo je nejrychlejší, na to je mega rychlý. No to tam bylo minule v tom baráku, fialový, jak nás vyplihne ze začátku. A nedalo se tady dřív jezdit ve vozejkách? Jo, jo, ale už to není. Odebrali? Bylo první snad. To bylo první jezdící věc, kam to šlo. Ale to byla sranda. Já jsem pak přijali letadla, že jo? Pak jetpacky. Kvůli těm vozejkům jsem si stáhl Fortnite a dal jsem si dvě hry, kámo. Jeste to. Ale strašně jsem dostával. Předem, přebrodíme. A co tohle je za kry? Oh, jdem do toho fialovýho! Tady můžem možná už vystoupit, tady jsme mimo. Hej, velký poťák, můžu si ho vzít? Velký. Aha, tak ho ber. Já mám dva u sebe už. Ale já mám jenom 80 poťáků. Na sobě. Kde jsi? Jo, jsem u tebe. Bomby! Z bombashop.cz kupujte, promokod Škopy vám zařídí 10% slevu. Pojďte se není tam někdo? Počkej, tak já snipím, označujte mi ty lidi, já to totiž nevidím, ale když mi je označíte, tak... Je dost možný, že tam někdo bude. Tak jsem to postavil. Nikoho tam právě nevidím, už jsem tam koukal. Vidím, že tam utěl pak. Bum, bum. Tady jsou taky divný zvuky. Lol, tak to je mega dobrý, tak od teďka kempím tady. Tak se můžeme takhle zakempit, takhle. Ale oni nás uvidějí, ne? No uvidějí tyhle z ty kuličky, ale když se jich nevšimnou, tak je to v pohodě. Hej, a my jsme tady už je nějaká malá zóna, my jsme v ní. Okej, teď to vypadám jak penis. To už bylo postavený. Jo. Zastav se na místě. Čau, co děláte? Stojí na místě. Já mám ještě schovaný. Počkej, to tu? Pozor, ale já se nemůžu kempnout, že jo, snipenout se teda. Emko, pojď sem, prosím tě, tady. Já už, kámo, tady trošku. Pojď přidat čtvrtou kuličku na správný místo. Ne, kámo, tam ne. Ne, tam ne, běž ode mě. Dár. Čum tady, čum, jak se tady schovám. Už jsem. Ne, tam jsou, tady jsou. Urávat těny, tím. Kde jsou? Jo, jdou na ten kopec, jdou na ten kopec. Srtáně, pojďme se prostě zvony, oni nemají šanci. Pojďme tady to ne? Nahoru. Tady máme postavené. Knockeden. Já tam jedu. Já taky. Jeden knock. Ale jsem koule. Tady. Letím. Jedu. My jsme koule. Zvedá ho, pičo se, zvedá ho. Zvedá. Kdo mě odpálil? Dostal za 164 nebo za kolik? A kde seš? Dobrý. Ne, on umřel! Kde je ten van, kámo, na ten revive? Počkej, já se tam napísku k tomu. Dokud tam není zóna. Já tam jedu semkem, jo? Musíte to krejt, tohle je tajná akce, kámo, já MK revivenu. Jak to revivenu? Oh. Tak jsem se asi prozradil, ne? A tam je nějaká bedna na té mapě. Tam je nějaká bedna na té mapě, co to je? To je drop. OK. Já jdu na tu pevnost, je to dobrý nápad? Ne. To nejde rozbít, já jsem chtěl o tam teď střílet. To si děláš Já jsem tě revivnul, ty stavíš. Dělej, kámo, už je tady ta zóna, dělej, postav něco. Kámo, já bych to stejně nepostavil, jsem zobětoval pro tým, kápeš? Kde jsou? Ukaž mi je. Tamhle. Já jsem tady, potřebuji zvednout. Ty bojdo, ty jsi grátem. Je mrtvej. Trefil jsem ho, kámo. Kámo, on je god. Ale on ho zvedne, ne? Dobrou noc. Emko, ty tam seš dole? Můžu skočit dolů? Já Emka neslyším. A můžu skočit dolů nebo ne? Hej, tamhle další. Oni staví, kámo, já nemůžu snipit. Potřebuji nějakýho šášulína, který... Hej, ale ona Vali ještě žije, ne? Nebo ne?
to bylo. Oni mě okradli o všechny věci. Kolik ještě lidí? Hej, můžu si tady ten jump pad? 2v2. 400 už jenom. On do mě střílí sniperkou, kámo. Já jsem v zóně, co? Ne, ne! Kámo, já jsem spadl, já jsem netrefil ten jump pad. Já jsem vůl. To jsem posral, kámo. To jsem reálně posral. Dobrý. Já si taky myslím, že dobrý. Myslím si, že jakoby druhý místo dobrý, kámo. Já jsem to reálně posral, já jsem chtěl trefit tu plošinu skákací. A já jsem skočil vedle toho, oni do mě pak to, já jsem nemohl nic dělat, oni se vůbec stavěli, já jsem nevěděl, co mám dělat, jestli do toho mám střílet, nebo... Takže nezapomeňte do komentářů napsat ty úkoly, dejte like, sdílejte to a nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru a samozřejmě taky na zvoneček, aby vám chodilo upozornění na nově vydaný videa. Každopádně jdem natočit ještě jedno video ke Koťasovi na kanál, jeho kanál je v popisku videa, takže můžete jít mrknout tam a Fortniteu zdar. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truth for some Robins, and he's playing Batman. Fatty's gonna ride.